Proč se rodí nápady v lidských hlavách? No, asi, aby lidé žili. Takže náš nápad se jmenuje Radio pro glas a není to nápad původní. V mnoha zemích Evropy a celého světa křesťanské stanice jsou, čili u nás nebyla otázka, jestli rádio, ale kdy, jaké a za jakých podmínek. Na Radiu pro glas jsou pro vás připraveny zprávy. Takže to se zrodilo ve středisku Radost na Americe, v Orlických horách, v Klášterci. Tam vím, že přijel pan biskup Josef Hrdlička a byla nás tam takový hlouček, otec Tíšek a Standa Beránek a já. A říkali jsme si, to by bylo, kdyby to jednou bylo. První nadšení vystřídala skepse a potom nás vlastně byla taková hrstečka, opravdu hrstečka, kteří stále věřili, když už to úplně třeba usnulo na nějakou dobu ten projekt, asi v takovém tam 93., že se to podaří uskutečnit. Ale celkově myslím, že bylo právě dostatek těch, kteří byli optimisty a kteří věřili, že se to podaří. Tady to rádio mi připadá jako zázrak, zázrak pro mě osobně, že nikdy jsem si nedokázal představit, že by něco takového mohlo být. A teďka mě to vlastně spojuje se všema lidma. My jsme začínali s jedním vyřazeným pultem z Českého rozhlasu, s dvěma reprobednami a s třemi velkými cívkovými magnetofony. To tak bylo. No ale ještě než k tomu došlo, že by se to zprovoznilo, tak jsme viděli, že tudy cesta nevede a že nemůžeme začít jako úplní chudáci. Že lidé budou chtít slyšet vysílání a nebude je moc zajímat, jestli máme mikrofon jeden nebo čtyři. Čili šli jsme do takového rizika půjček. A opravdu jsme se zařídili, tak řekl bych, středně. Ani ne výborně, ale také ne úplně nejhůř. A tahle ta filozofie se vyplatila. Protože i když víme, že stále je co dokupovat a vylepšovat, tak víme, že to zařízení nám opravdu šetří čas a nervy a jsme schopni produkovat vlastně v profesionální kvalitě. Řekli jsme si jednoduše, když chceme dary a příspěvky od lidí, tak přece nemůžeme zároveň vytahovat peníze z reklam do toho vysílání vlastně nepříjemným způsobem vstupovat. Tak jsme si řekli, že to zkusíme bez toho. Nebyl to náš nápad, byl to vzor italského, potom později polského Radia Maria. A tenhle ten model se výborně osvědčil, že skutečně lidé považují to rádio za svoje a my říkáme, tak chcete-li, abychom dále žili, tak nám přispějte, záleží na vás, kolik. Tento mechanismus funguje výborně. Je to veľký dar, ja říkám, je to strašne veľký dar od Pána Boha, říkám, od Ducha Svatého, takový dar, že teda vybral si lidi, kteří jsou schopni tady takový velký dílo uskutečnit. Potom je to veľká evangelizace, to je po celé Moravě a dnes už i v Čechách. Nejsme určitě pouze katolické rádio, už tím, že u nás nepracují jenom katolíci, ale také hledající, také lidé z jiných církví. A myslím, že takové jako chceme být. Prostě křesťanské rádio. No, my vysíláme pro celou rodinu. Vysíláme jak pro děti, tak pro mladé, tak pro rodiče. A nejvíc snad asi pro ty, kteří jsou v důchodovém věku. Ti nás poslouchají nejvíc, ale ten plán vysílat pro celou rodinu se nám, tak jak vidíme z těch ohlasů, které máme, podařil. Každý tam může něco najít,
Jistě, každý také má pořad, který neposlouchá, protože je určený pro někoho jiného, pro jinou věkovou skupinu. Ale v podstatě nás poslouchá celá rodina. Co je tak nějak na boží vůli, tak neskončí, no. Ti lidi si to budou sami platit, nebo snažit se, aby to fungovalo, aby to neskončilo. Že už jenom ten začátek, že se to rozrůstá, že jako to začalo teď na pradědu, takže je to snad důkaz nějaké, že to bude sílit, ne, že by to mělo skončit. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost a pokoj našeho Pána Ježíše Krista pro nás z mrtvých stalého, ať je s vámi, se všemi. I s tebou. Být knězem znamená slyšet volání a stát se jim potom. A potom dělat to, co si člověk myslí, že má dělat. Takže buď být ve farnosti knězem, farářem, nebo dělat Radio Proglas, nebo cokoliv jiného. Já se koukám na život, takže se ptám, Pane, co chceš, takže jestli bude chtít něco jiného nebo něco dál, tak to budu dělat. Čili nedělám si cíle, cílem mým je být dobrým křesťanem. Asi to bude znít jako fráze, ale myslím opravdové štěstí člověka, teď mám na mysli věřícího člověka, je to, že svoji vůli sladí s boží vůlí. No? Když to dokáže dát dohromady, tak je to určitě šťastný člověk. Stále posloucháte Radio Proglas na frekvencích 107,5 MHz z Brna, 90,6 ze svatého Hostýna a 93,3 z Pradědu. Kabli máme uprostřed, protože si myslíme, že Ježíš Kristus je uprostřed nás. Kdyby tomu tak nebylo, tak bychom v nejlepším případě byli souhrnem pracovníků, kteří pracují v rádiu X. Ale díky tomu, že jsme spojeni kolem Eucharistie, kolem živého Ježíše Krista, tak smíme být společenstvím, které vytváří a ti posluchači spolu vytváří tu velikou, docela krásnou rodinu Radia Proglas. Modlitba, to je pro mě taková studánka pramenité vody. I když nezastírám, že někdy se modlím v ten nejúnavenější poslední čas, tak úplně přesně vím, co to znamená. A pro křesťana je to, myslím, moc a moc důležitá část dne, byť by byla malá, kdy se takhle spojuje s Pánem. Tak záliba, koníček, no, elektro a hudba. Já se k tomu teď už moc nedostanu, ale vlastně to, že působím tady v rádiu, tak stejně vlastně i k té muzice, i k těm elektrikářským věcem se dostanu. Takže můžu říct, že jsem šťastný člověk ten, který dělá zároveň to, co musí a zároveň to, co ho baví. Je nejdůležitější být božím dítětem, nestat se dospělákem, který má tu svoji víru jako hotovka. Kříž jako křesťanský symbol není znamení smrti, ale znamením lásky. Takže když člověk otvírá ta ústa, tak to musí dělat s láskou. Posluchači to dost často cítí a i píší o tom a uvědomují si to. Jak to jednou nebude, tak Proglas taky nebude. Na vlnách Radia Proglas právě začínají vzkazy. Čas, kdy můžete od 4 hodin až do 4:30 volat k nám do režie Gabriel na telefon 43217242 směrové do Brna 05 a předat nějaký vzkaz nebo oznámení nebo někoho potěšit. Vzkazy jsou zde právě pro vás. Je dobré, aby lidé věděli, že to boží požehnání není jenom pro velké věci, jako je rádio, ale že je to požehnání každého dne pro každou malou věc, kterou člověk dělá z lásky. Já mám jednu takovou krásnou větu ve své pracovně, je to z knihy Moudrosti. Neboť v jeho ruce jsme my i naše slova, všechna rozvaha a dovednost v díle. A lidovou moudrostí by se řeklo, člověče, přičiň se a Bůh ti pomůže. Ono to platí. Jste věděli, co? Já ještě, že jsem tě umožil.
něco konkrétního přináším do těch domovů. Paní napíše, po smrti mého manžela jste mým jediným společníkem. Maminka napíše, děti pošlu poslouchat pohádku a mám aspoň 10 minut klid pro sebe. Těm lidem to přináší a to je, myslím, ten důvod, proč chtějí, aby to žilo. Já prostě mám radost z toho, že ta stanice existuje, že si člověk opravdu to, co si tam můžu poslechnout, takže jako je možnost, jo, že nemusíme poslouchat jenom ty komerční stanice. Prostě mám z toho dobrý pocit vůbec, že ta stanice existuje jako taková. No. Rybička je starý křesťanský znak, Ichthys, Jezus Christos, to je vlastně zkrátka Ježíš Kristus, takže to už používali první křesťané. No a ten proglas, to je staroslovenské slovo. Když k nám přišli Konstantin s Metodějem, tak přinesli překlad písma a to bylo úvod, veršovaný úvod, vlastně předzpěv k překladu čtvero evangelií do staroslovenštiny. Čili my se chceme vracet ke kořenům naší kultury a zároveň přinášet radostnou zprávu tady tím moderním prostředkem. Já myslím, že kdyby Cyril s Metodějem přišli na Marovo, takže by měli v baťohu nějakou tu krátkovlnou nebo jinou vysílačku.